Vidím tě, golma, nevidím. Ten je můj. Pojď! Pojď! Zdeňo, nevybíhej to tolik, nech to vzadu. Ty poslední, Zdeňo. Vyjdou z Deňo. Hezky. Pojď. Dendy v klidu. Hezky. Pojď, rozeď to, rozeď to. Jdeme, borci, jo? Oni nejsou běhaví. Jsou starý. Tož to, chlapče. Ty ona je. Dobře. Super, borci. Pojď. Druhá. Dobrá. Pičo, měli šance, ale. Pičo, co to? Zdeňa, ale víš? To je ono. Stane se jako, ale víš? Pičo, vychovali. Pak vypnem zvuk. Pojďme, jerem. Ale neude to prdel, hoši. Ale stačí, dáme dát pár golů, on to prostě. Tak, v klidu. Pojď ho to! Brandy, pojď. Jeden. Super, Tore. Super, za příšery. Hezký, Hubi. Super, Hubi. Dobře. Je tam! Zkusí. Dobrá, nevadí. Dobrá. Náš balon odešel sám na golmana a náš balon tam trefil její. Zara. Dobrá. Pojď vrátit. Hej, oni budou naproti útoky. Zara. Dej to. Hej, pojďte se vrátit. Pičo. Tam
Škoda. Hezký, hezký. Vystřel si. Dobrá myšlenka, dobrá myšlenka. Tak voda, pojďme. Dobrá. Jo, to špatný, ty hodně. Dobrý, dobrý. Dobrá. Sám, sám! Ty vole, nevadí, hezky. Pěkně. Ty vole. Hezky, hezky, kvě, hezky. Dobrá. Hej. Prostřel to, Kangi. Jo! Škoda. Škoda. No. Dobrá. To je šancí. Hezky, hezky, oni můžou. Pojď, tlačíme, dobře. Skvělá, dobře. Tone, pojď. Hezky si dostáváš do šanci, Tone. Luky střílá. Hezky. Ten to mám. První minuty jsou hned. Ty zase zadecháš. Ty pičo. Ty vole. Dobře, pojď. Pěkně. Ty vole. Dobrý. Kvědu. Buď tam, já tě tam budu furt hledat. Jo, to bylo dobrý ruky. Zara. Možná kdy zdal dřív, já jsem do toho trošku zakonil. Škoda. Tak to bylo úplně stejné jak první gol, úplně stejná akce. Oni vybíhají proti tomu, kdo má balon, víš? To je tam, kdybych ani trefil jen kasu, tak je to gol. Jo, on byl daleko. On byl úplně mimo.
Pojďme, borci, zaberem ještě, jo? Dendy. Pojď, jsou boj. Dále, Bekze. To je ono. Dobře, zabojeval. Pojď, postřídej, pojď. Pojď mu. Dobře, Chajny, výborně pres. Máme šanci zase, to vás. Ty vole, no. Kula sebou. Jsou fakta, realita. Ty to musíš zlepšit, nebo vole? To musí lepší, ne? To je jasné. Co pak budeme dělat v první lize? Krasný balón. Ty ty Česko. Borci jsi lepší, jo? Chvíru hrajem. Ty pičo. No a je to. No a je to. Pičo, zada. Paklána to kurva, těžký balony. Víš, ty dopředu to hraj. Tohle bude náš pruser, pičo. Ví, co chtějí hrát, není to na náhodu. Zara. Dobře, pojď. Proč? Proč? Ty vole. Můžete. Škoda, to bylo zbytečný. Škoda, no. To nevezmeš to a budu střílet za chvíli. Dobrá. Zpátky. Tak. V klidu. Pojďte, otočte se už tělem zpátky. Dobrá, ty vole, bacha na to! Jeden, hlídej střed! Bacha na to! Vasko! Vracej! A teď už musí mít nabít koši! Bacha za! Tak! Zara! Zpátky! Pojď tam! Je tam! Oh.
zranil. To ne, to asi šlapák. Jakoby. Nevadí, kole, dobře. Dobrá, dobrá. Mám v té baglu. V tom velkém. Jak je tam bikina teďka zakrytá? Ta šeda. Jo. Je tam? Škoda. Máme mega šance. Jo, pí, dělej, pí to. Pojď. Kon. Jo! Je tam! Dobrá, borci! Dobrá. Super! Zabili. Co? On to šetřit, jo? Vem. Hezky. Je šanci, ty vole. Zara. Borci, jedem, jo? Jsme lepší, kurva. Máme šanci. A v klidu. Měl jsem mě zakončit. Sám si. Jak bych si udělal ještě kličku, já jsem nevěděl, že za mnou, vole. To nemůžeme rušit tak na vole. Prostě tady jedna chyba, vole. Dostanem gol a je to nebezpečný. Pojď na klidu. Hej. Luka. Ještě hraj. Klidu, sám. Zkusí. Dobrá, nevadí. Tam je sám. Zařvi si ale Luky, vole. Tam je úplně ticho, vole. On nezvan. Co vy? Hej, za... Tak, výborně, Víťo. Klidu, uklidni to, hezky. Stačí. Klidu, máme čas, borci, pojďme hrát, klidu. Dva ruka. Pánové, ticho, když to hrál hlavou, to, že udělá takhle pohyb rukou, neznamená, že... Rozhodčí si to hodně počítat, jak derby. Zkusí! Doma dostáváme, ty máš žalky. Dobře, sára. Dobře. Hezký Honza. On je zvyklý z 8 žová časa. Pojď zpátky, pojď Vítěho, pojď. Dobře. Sám, vytoč. Pojď, udělej si. To je ono. Ty vole, pojď, ty vole, škoda. Luky, pojď to vracat ale, jo? Ne, vystřel si. Nevadí, hezký Honza. Dobře. On je po zranění právě. To tak nevěří. Pojdu, jo, borci, pojďme si ťuknout, veren 2-0. A pojď, jít asi 6 metrů na, od půlky, na jedné straně, jo? Zára přijde, pomalý. Ty vole. Nevadí. Sám. Kámo, aspoň veden. Klidu, borci, jo, pojďme si přihrát. Klidu, veden, jo, veden. Nespěcháme nikam, jo, klidu. Zahrávšího, ne. Hezky, to je ono. Nevadí, dobrý. Pojď! Dělá chyby ty krajní obráci. Skvěl. Zara přijde, Zara! Hezky, Changi. Zůstaň mi z toho jednoho. Ty vole. Dobře, Chajnis. Výborně. Pojď a udělaj tě. Tak, chvíli. Pojď, zařvi si Chajnis, že to máš. Hej, vyměňte se, Chajnis může dosedu. Suzy! Pojď! Ty vole! Hezký Vítě, hezký, nevadí.
Tone, tuon, tuon, jak on. Pojď, pojď. Hej, vem. Škoda ty, on to jel, no. Viděl jsem ho do práce do piči. Aaaa! Dobrá, dobrá, nevadí. Dvacet. Jo, oh! Pojď zpátky! Zpátky, zpátky! Ne. Nice, Alex! V klidu, v klidu. Pojď lajn, hej. Dobrá levá! Dobře. Nesraď, ne protiútok. Dobrá! Dobrá, Zdeny. Hej, hej, Zdeny, Zdeny. Luky, Luky. No? Pičo, vole. Dobrá, dobrá. Hej, hej, hej. Home. Home run. Ho, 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 dung, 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 kolen, tetka. Tak. Ten balon je stále ve hře. Ne, to nebyl. Nebyl, hraj. Kdy jdu, borci? Vyran 2-0, jo?
lepší, vole. Dát ještě dva golky, já si studiu. Jsem mohl dát tak 10 už, ty vole. Kurva, urvi to hned, ty vole. Nevadí, nevá. Borci, jeden. Hej. Tomáš, tohle se nepůjím. Jsme měkký v té obraně, jak něho přijde. V klidu, v klidu. Tak. Ty vole. Druhá. Nevadí, dobrý, v klidu. Otáček hned. A on to neviděl, no zarama. Pojď tě udělej, jo. Ty vole, nevadí. Pojď, v klidu. Pojď, on bude střít, ne. Někým, a hodně někým. My se bojíme do těla. Říkal, Honza tam byl fakt dobrý, vole. Kdo? On se nebál. Ten je dobrý, vole. U piči! Nevadí, v klidu. Stane se. Nebudeme. Dobře. Ať se vole. Od sebe! Druhá. Jak nic. Nevadí, pojď, hraj! Zadní hlavu! Sám pojď! To je vončo! Yo.